Tohle bude velmi krátké video a pro ty z vás, kteří jste netrpěliví, jděte hned dolů pod nahrávku, klikněte na odkaz, to je všechno, víc nepotřebujete vědět. Pro ty z vás, kteří chcete vědět, o čem to vlastně všecko je tady dneska, tak se mnou vydržte pár minutek. Rád bych se vám s něčím svěřil. Nedávno jsem dostal zpětnou vazbu, že mé názory jsou poněkud netradiční. Prodávání kurzů online nebo různých tréninků mě opravdu nenaplňuje. Bylo mi řečeno, že bych měl za své znalosti požadovat minimálně 5000 korun a možná několikanásobně více. S tím nesouhlasím, myslím si, že si zasloužím ještě víc tady za tyhle materiály. Co se týče prodeje online produktů, jsem přesvědčen, že rady a informace lze snadno najít zdarma na internetu. I když často lze pochybovat o nějaké správnosti a zkušenosti lidí, kteří je nabízí. Rozhodl jsem se vám nabídnout tento trénink zdarma. Bez podmínek, bez jakýchkoliv háčků. Pokud plánujete investici do nemovitosti během 6 měsíců, trénink vám může být velmi nápomocný. Pokud ale nemáte zájem o investice, neklikejte na odkaz, nechci vás obrat o čas. Jsem přesvědčen, že ti, kdo skutečně chtějí se mnou spolupracovat, cestu si najdou sami. A pokud budete mít úspěšný investiční byt, zjistíte, jaké to je sáhnout si na nějaký měsíční příjem, na který nemusíte chodit do zaměstnání. Zjistíte to z vlastní zkušeností, z pronájmy, oceníte třeba někdy v budoucnu, aby se o vaši další investici někdo postaral. Od vyhledání až po její správu. Navíc rozložíte investice mimo svou zemi a mimo Evropskou unii, protože působím v Anglii. Můžeme spolupracovat v budoucnu, ať už za rok, za dva, za pět nebo později. Jsem v oblasti reality dlouhodobě a rád vám poskytnu pomoc kdykoliv, pokud se rozhodnete investovat mimo vlastní zemi. A to je důvod, proč to dělám. Tady je 8 dovedností realitního investora. Jak už jsem říkal, je to trénink pro začínající realitní investory. Pokud máte 0 nemovitostí, 1, 2 nebo 3 nebo třeba 5, 10, tak se vám určitě hodí. Pokud máte 50 nebo 100, možná tam najdete jednu nebo dvě věci, které jste nevěděli, anebo si jenom občerstvíte a taky vám to může být k něčemu. Takže tady je trénink, je tam spousta mých zkušeností za poslední léta, je to úplně zdarma. Jenom jsem byl lenivý tam dát počítadlo, ale jednou ho prostě stáhnu a zdarma už nebude a nebude se nabízet vůbec, protože ho prodávat vůbec už nechci. Ne, že by byl špatný, je výborný, právě naopak, je výborný, ale jak už jsem říkal, nebaví mě prodávat, nenaplňuje mě absolutně prodávat nic online, žádné kurzy a podobně. Takže tady je, mrkni na to, dej vědět, budu rád za zpětnou vazbu a jenom v budoucnu možná se setkáme u investice v Anglii.